Pan Drahoš. Odkud kurva? Z Krumlova. To musí být. Z Krumlova. Pan Drahoš z Bruntálu se nás ptá. Pan Drahoš z Kopidlna, tak to už je druhý člověk z Kopidlna, se nás ptá, proč musí Sávka dělat. Kopidlňáci, vy nás máte rádi. Kopidlňáci, vy nás zásobujete, děkujeme. Pan Drahoš z Kopidlna, já jsem to nechtěl říct, ale řekl jsem to. Pan Drahoš z Jičína, to je vedle Kopidlna. Pan Drahoš z Peček u Prahy se nás ptá, proč to opakuju. Pan Drahoš z Bruntála, nebo z Bruntálu. A Němeček z Peček se nás ptá, poslední dopis nám napsal svůj poslední dopis. Tam poslat. Loučím se s vámi, už jsem to dál mohl vydržet. Hrozně mě to bolí. Pozdravujte Mančku a krmte psa. Ahoj.